řeknu vám svůj příběh. Pln bolesti a osamocený jsem seděl v temnotě a domníval se, že světlo definitivně zhaslo. Tu ke mně promluvil anděl Pán a řekl: Jane, zapamatuj si slova, která ti nyní Pán dá. Uchovej je v srdci do doby, kdy je budeš moci a také budeš chtít napsat. Posílala mě natolik, že jsem s ním mohl sdílet jeho bolesti a část temnoty, kterou on tehdy před 2000 lety prožíval. A světlo, které se ve mně rozlilo, proudilo k lidem, nemocným a všem, kteří potřebovali pomoc. Stal jsem se transformátorem pro léčivou sílu. Tak jsem směl ve své vlastní největší bolesti být prostředníkem jeho lásky, spásy a požehnání. Také vy zažíváte bolesti či nemoci, ale i vy můžete vysílat světlo a spásu. Spojte se se Spasitelem, až ve vás začne svítit světlo. Pán vám za to požehná a přijme vás ve své nekonečné lásce. Kdože tohle sdělil? Jan ze Španělska. Žil v letech 1541 až 1591. V 21 letech vstoupil do karmelitánského řádu, nastoupil na univerzitu v Salamance, kde nejprve absolvoval 3letý kurz umění a následně kurz teologie. Uvolněnější řeholní život karmelitánů ho zklamal a proto uvažoval o přestupu k jinému řádu. Tehdy se však setkal s Terezií od Ježíše a ta v něm vzbudila zájem o reformu karmelitánského řádu. Někteří spolubratři se tomu postavili na odpor a dokonce ho na 9 měsíců zavřeli do vězení. Tam prožil tuto situaci, později vše sepsal. Dnes říkáme, že je autorem nádherných mystických básní. Byl prohlášen za svatého, což církev činí, pokud někdo doloží, že někoho uzdravil a žil bohulibým způsobem. Dnes ho nazývá svatý Jan od kříže. A protože víme, že smrtí to nekončí, že žijeme dál a také, že je někdy možná komunikace s těmi, kdo hmotné tělo již opustili, dozvěděli jsme se, v jaké situaci se Jan stal léčitelem na dálku. A co ještě tento výjimečný muž křesťanskému společenství vzkázal? Díváte-li se zpětně na svůj život, vidíte hezké i smutné zážitky. Někdy si i myslíte, že se už nemůžete ze života radovat. A přesto, vězte, že v těchto bolestivých chvílích vás doprovázel ten, jenž fyzicky nesl kříž a zemřel pozemskou smrtí. Přiložil láskyplně ruce na vaše tělo, naplnil vás svou silou lásky tak, abyste se dokázali vzchopit a radovat navzdory vašemu utrpení. Každý si neseme životem svůj kříž, vytesaný z našich dosavadních životních cest. Ani jeden není příliš lehký nebo těžký, malý či velký. Je vyrobený, správně vyrobený, speciálně pro nás a žádný se nedá porovnávat s křížem druhého.
Poprosím vás, abyste se zaposlouchali do nitra a zaslechli tam tichý hlas vašeho duchovního průvodce a mohli tak spatřit svůj kříž. I já vám dnes daruji svou lásku. V pokoře váš Jan od kříže. Amen. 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 Co říci na závěr? Jsme ve skutečnosti vlny energie ve vzájemných interakcích. Proto také může jedna osoba ovlivnit druhou pouze tím, že bude v jejím energetickém poli. Bruce Lipton. Když máte volbu rozhodnutí mít pravdu nebo být laskavý, vždy vyberte to, co přináší mír. Wayne Dyer. Kdo dlouho hledí do propasti, toho propast pohltí. Friedrich Nietzsche. Daruj nám mír, daruj nám mír. Lidé jsou často nerozumní, nelogičtí a sobečtí. Přesto jim odpusťte. Budete-li k nim laskaví, stejně vás obviní ze sobectví a nízkých motivů. Zůstaňte laskaví. Budete-li úspěšní, získáte některé falešné přátele a opravdové nepřátele. Přesto pokračujte. Budete-li upřímní a čestní, lidé vás podvedou, vy ale zůstaňte upřímní a čestní. Strávíte-li léta budováním něčeho, co vám jiný zničí přes noc, budujte znovu. Naleznete-li štěstí, klid a mír, budou vám závidět. Zůstaňte šťastní. Na dobro, které uděláte dnes, zítra lidé zapomenou. Přesto dál dělejte dobro. Dávejte světu to nejlepší, co je ve vás, a i když to nemusí stačit, přesto dávejte dál. Matka Teresa. Donada pace, ai nostri cuori, o Signore. A tato slova duchovních učitelů. Insieme a noi. Bůh je připraven odpouštět, ale nervy, krev a tělesné orgány neodpouštějí. Podle zákona stejné přitahuje stejné, zesilujete energiemi strachu příchod toho, čeho se obáváte. Nepřekonatelnou silou je vzájemná láska, pomoc a porozumění, namísto válek, pocitů nadřazenosti a zloby. Poznání a důvěra vás osvobodí. Ježíš Kristus.